It's good to do a good thing. Je dobré dělat dobrou věc. But you can be doing the right thing in the wrong place. Akorát, že můžeš udělat dobrou věc na špatném místě. And with the wrong attitude. Se špatným postojem. And God don't accept them. A Bůh to nepřijme. Can have all that anointing and all the talent, all the gift. Všechno pomazání, talent a dar. If it's not using the right way, in pokud the right to ale nepoužíváš správným způsobem, God have no v řádu, Bůh z toho radost nemá. It's not a matter of you are preaching here, you are preaching there, singing here, singing there. Není vůbec to o tom, že někde kážeš, tamhle kážeš, tady zpíváš, tamhle zpíváš. It means nothing to God. Pro Boha to je naprosto bezvýznamné. If it has the root of rebellion, pokud kořenem toho je rebelie, neposlušnost, vzpoura. Your talent is nonsense. Pak je tvůj talent úplný nesmysl. It's idolatry. Je to modlářství. God has no pleasure in that. A Boha to vůbec netěší. You have to understand that. To musíte chápat. Tam zpívá, tam kázal, tam oni chodí kázat a on chodí zpívat. Pro Boha to je bezvýznamné. Na Boha tím dojem neuděláš. Pokud vidí, že kořenem toho tvého sloužení je tělo, vzpoura, rebelie, ten den ti Kristus řekne, já jsem tě neznal. Ale já jsem tohle dělal ve tvém jménu. I never knew you. Nikdy jsem tě neznal. Get away from me. I don't know. Odejdi ode mě, já jsem tě neznal. Lord, pane, help us, pomož nám to do your will, konat tvou vůli in the right way, správným způsobem, right, správným postojem. In the name of the Lord Jesus. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Let's pray for God for deliverance. Modleme se za vysvobození. For those under heavy attack of the enemy. Pro lidi, kteří jsou pod těžkými útoky nepřítele. Kteří jsou začarovaní pokušením. Které chce ďábel odvést. Skrze tělesnost. Někdy jenom skrze malomyslnost. Někdy začnou říkat, že pastor už nemá pomazání. Ne, neboj se, jsem dnes pomazanější víc než dřív. Jen ty seš prostě skleslej. Možná se modlí za něco a ještě se to nestalo. Mě do toho netahejte, jo? To vám nepomůže. Akorát to zhoršíte. We all have something we are crying to God for night and day. Všichni máme něco, kvůli čemu k Bohu voláme dnem i nocí. Don't stop blaming anybody. Tak to nesvaluj na nikoho a hlavně nežaluj na pastora. Poor pastor. Chudák pastor, jak si to zasloužil. Sorry for pastor. Chudák pastor, vy. Let's pray, please. Ale modleme se, prosím. Ať Pán naplní potřeby svých dětí. A ty, kteří jsou pod pokušením a mají nějaký tlaky na sobě různého druhu, ať je Bůh mocně zajistí a vysvobodí. Za ty, kteří se s něčím perou, tajně, já vás prosím, abyste neumírali ve své píše a aroganci. Pokud pozvolna umíráš, usycháš, ignoruj svou píchu a křič o pomoc. Pokora tě vysvobodí. Amen. And brother, I must tell you. Musím vám říct. There are many Christians in this church. Téhle církvi je mnoho křesťanů. I can tell you, I fear for them. Že o které se bojím. I fear for them. O které se bojím. If they continue the way they are going. Protože zůstanou-li na cestě, po které jdou. I personally would count them out of my life and for church. Osobně bych je já vyřadil ze svého života i z církve. Their degree of commitment. Protože míra jejich závazku. And I'm not saying their commitment because they may say, I have God, I know God, I believe. Protože ty lidi můžou klidně říct, že znají Boha, mají Boha, věří v Boha a tak. But the signs they are showing me in this church. Ale znamení, která mi ukazují v této církvi. Their attendance, their attitude, their behavior. To znamená jejich postoje, jejich docházka, jejich chování. I fear for them. Já se o ně bojím. And unless they may have a different plan for sure, I'm always naive and stupid. Možná mají jiný plán, jasně, protože já jsem ten naivní a hloupý. But I can promise you something. Ale slibuju vám jednu věc. If they keep that way, pokud takto dál budou in a žít, short time, tak za chvilku they'll be finished. Skončí. The Bible says, Bible říká, if you think you stand, kdo si myslí, že stojí, you better take heed, ať si dá pozor, lest you fall, aby nepadl. Anybody can backslide. Odpadnout může kdokoliv. Anybody can fall away. Každý může odpadnout. I know some people may have a very good reason. Já vím, že někteří lidé mají dobré důvody. You know, like you know, some people because of their work. Někteří pracují dlouho. You know, they feel the pain that a bolí they wouldn't to, be there, you know, in the meetings. Že nemůžou přijít na shromáždění. And you know, I understand that. Rozumím tomu. But then there are some that took it to be a normal thing. Ale někteří to považují za normu.
I don't want to be like you. Ale já takový nechci být jako si ty. God forbid it. Chraň. I don't want to be such Christian. Takový křesťan já být nechci. You can sneak in and sneak out anytime you want. Vy můžete přijít a odejít, kdy se vám zlíbí. And choose your own way. A zvolit si vlastní způsob. But I will start thinking without you. Ale já začnu přemýšlet o to o věcech bez tebe. I will start planning without you. Začnu plánovat a vynechám tě. Let me tell you that I hope you watch me there. Doufám, že mě sledujete. I will start gradually pozvolna thinking and planning without. Plánovat a přemýšlet bez vás. And even prepare to lose you. A připravovat se na to, že o vás přijdu. Anywhere you are, you better hear me clearly. Ať jste, kde jste, poslouchejte mě dobře. Now there are good reasons why people may not be coming to meetings. Jsou dobré důvody, proč lidé nechodí na shromáždění. And in such a situation, a v takových situacích, you know, write or call, lidé napíšou, or inform, zavolaj, informují, or explain why, a vysvětlí proč. And you can, everybody can feel that pain that you feel in your heart. A člověk heart, z toho vnímá, že tě to bolí, že nemůžeš přijít. Listen, I've been in Christ for a long time. Já jsem v Kristu dlouho. And listen, I know the deception of the flesh. A vím, jak je tělo klamné. Not even the devil. To nejde ani o ďábla. Your own soul. Jde o tvou duši. Can deceive you. Ta duše tě může oklamat. It doesn't have to be Satan. Nemusí to vůbec být Satan. Your own very head. Tvoje vlastní hlava. Can seduce you. Tě může svést. And ruin you. A zrujnovat. And you can blame anybody you want. A můžeš si stěžovat a vinit z toho kohokoliv, svalovat vinu. I fear for those people. Bojím se o ty lidi. And I'll start thinking without you. A začnu přemýšlet o tom, jaké to bude, a budu plánovat bez vás. And I'm very serious about it. Listen, hear me very clearly. Myslím to úplně vážně a poslouchejte mě dobře. Já jsem člověk, který má dlouhou trpělivost, kazatelem jsem dlouho. This kind of church, missionary, you know. Církev, takováhle misionář. It's home to nobody. To není domovem pro nikoho. For anybody, you know, it's stop by. Je to zastávka. Take what you can take, you know. Zastávka pro lidi, kteří tady jakoby načerpají. Anyway, anytime you want, anytime you can. Když chtějí, přijdou, když nechtějí, nepřijdou. Don't take it too seriously. A nemusí se to brát moc vážně. Appear and disappear when you want. Přijdeš, odejdeš, když chceš. Try. Tak to zkus. You know, there are people when they don't come to the meeting one time, two times. Jsou lidé, kteří když nepřijdou jednou, dvakrát, třikrát. You know, we call them. My jim voláme. And I think some of them think that once in a while, like, pastor must always call me. A já myslím, že někteří z nich to berou tak, že jako on mi pastor zase zavolá. Listen to me. God is my witness. Ať mě Bůh svědčí. After a while, po nějaké chvíli, I will stop calling you. Přestanu volat. And I will even stop praying for you. A přestanu se i za tebe modlit. I promise you that. To ti můžu slíbit. I will stop calling you. Přestanu ti volat. And I'll stop praying for you. A přestanu se za tebe modlit. And I will forget about you. A zapomenu na tebe. And I will rid myself of that responsibility to give account to your soul. Jinými slovy, zbavím se zodpovědnosti skládat účty za tvou duši. You may say you are a terrible person. Možná teď si říkáš, ty jsi ale pěkně hnusný. Well, for sure. No, jasně. The Bible tells about the story of the tree. Bible mluví jasně o stromu. That the owner of the vineyard comes and says, "Why is this tree still here for 3 years? It doesn't bear no fruit." Přišel majitel toho sadu a říká, ten strom tady je už 3 roky, ovoce nenese, proč tady pořád zabírá místo? And what did he say? A co řekl? Cut it down. Poraste ho. Who gave this testimony? This thing? He's the Lord Jesus Christ. Kdo říkal tohle podobenství? Pán Ježíš. And that's what it happens. A time comes. Přijde čas. Even the Holy Ghost stops dealing with you. Kdy i Duch svatý to s tebou přestane řešit. You didn't plan that way. A ty jsi to neměl v plánu. But it's just one step. Ale on to je krok. Another step. Za krokem. One day I didn't go. Jsem jednou nešel, no. I didn't go. Pak jsem taky nešel. And the other one. Nešel. A nešel. And before you know it, a než se ti rozsvítí, break the bridge. Ďábel ti spálí most. And at last, a nakonec, you become a fool. Se z tebe stane blázen. You don't understand where we stand. Vy totiž netušíte, kde stojíme. It is by faith you stand. Bible říká, vírou stojíme. Like Dita was reading for us today. Jak četla Dita. That with fear and trembling. S bázní a třesením.
With fear and trembling. S bázní a třesením. That means you're trusting not in your own self. To znamená, že nedůvěřuješ sám sobě. In your own ability, nespoléháš na svou schopnost, nespoléháš na svou moudrost ani myšlení. Anybody can fall away. Odpadnout může každý. And anybody can backslide and go to hell. Každý může nakonec skončit v pekle. Tell yourself a lie. Klidně si nalhávejte lži. I know, once saved, always saved. Jednou spasen, vždycky spasen. Read your Bible. Jen čtěte Bibli. He that think that he standeth. Kdo si myslí, že stojí? You better take heed. Hladiš, aby lest he fall. Nepadl. Can somebody say hallelujah? Řekni hallelujah. So that's the Bible. To je Bible. And but it's not the will of God that anyone should, you know, fall away. Není Boží vůle, aby kdokoliv odpadl. Chapter 10, First Corinthians. První Korinským 10. Gradually your soul become cold. Pozvolna se stane, že tvoje duše ochladne. And indifferent. Bude lhostejná. And it becomes almost impossible to wake you up again. A víceméně se stane úplně nemožným tě znovu probudit. And the devil is walking. Ďábel pracuje. Persistently. Vytrvale. Absolutely. Vytrvale. The plan of the devil for you. A plán ďábla. That you should fall away. Je, abys odpadnul. For any reason and for every reason. Z jakéhokoliv důvodu, kvůli čemukoliv. There's a force at work. Pracuje tu síla. 24/7. Non-stop. To weaken you, discourage you. Síla, která pracuje na tom, get you offended, aby tě get you angry, naštvala, zmalomyslnila, oslabila a hlavně odřízla. You know, some people think, lidé někteří si myslí, this so as to have a job, že tohle tady říkáme proto, aby jsme si udrželi zaměstnání. So pastor can have a job. Aby měl pastor co dělat, práci, zaměstnání. Crying, proto tady pořád tak ječí. Mám tady Boha doma. Já mám Boha doma. Brother, if I come to your home asking you, spit on my face. Bratře, pokud přijdu k tobě domů a budu se tě ptát, kde jsi byl, tak mě klidně poplivej. My main concern, protože mě jde I don't want the Lord to judge me. Mě jde o jenom o jednu věc, a to je to, aby mě Pán neodsoudil. That's my main concern. To je moje jediná so I must do what I can věc, do. Jako ten to, takže já musím dělat to, co musím. And much more to warn you. Musím tě varovat. People who are in hell have a reason why they are there. Každý člověk, který je v pekle, je tam z nějakého důvodu. Reason, very intelligent. A ten důvod byl velmi pravděpodobně hrozně inteligentní. Be careful. Dávejte si pozor. We are living in a very strange time. Žijeme v divné době. There's every reason to be discouraged. Máte všechny důvody být malomyslní, skleslí. And, you know, just give up. A prostě to vzdát. Every reason. Máte veškeré důvody. Be very careful. Ale vy buďte opatrní. And those of you that don't join the prayer. A vy, kteří se nepřidáváte k nám v modlitbách, v půstech. We are carrying you. My vás neseme. The rest of people are carrying you. Ten zbytek, co to dělá, vás nosí. When we get weaker, a když my zeslábneme, you will fall away. Vy úplně odpadnete. You will normally, naturally fall off. Protože odpadlí už byste byli dávno. If you have your little car, pokud máš autíčko, on the highway, a jedeš po dálnici, and you are behind this camion, a pojedeš za velkým nákladňákem, tak on tě tím tahem even táhne if you have no benzín, za sebou, vlastně i kdybys měl už jen jet na páry. If that camion move out of the way, ale když ten kamion odjede do jiného pruhu, everybody know that. Všichni pochopí, že somebody have been pulling you along. Malucha nejela jen tak sama. This is the truth of the story. To je tak. We are like birds flying in formation. Jsme jako ptáci, kteří letí v útvaru. Those in the front are pulling you. Ty, kteří letí vepředu, tak ty musí mávat křídly velmi silně, aby táhli to celé hejno. You're not doing much work. Ten vzadu tolik práce nedělá. The people in the front, the one, jsou to ty vepředu, který mávají. When they get tired, a ty, když jsou unavený, you fall. Tak ty spadneš. And you're finished. A skončíš. And you may think you are strong, you are great, you are wonderfully known. A jak tak letíš v tom hejnu, tak si říkáš, Boha, já jsem silný, mám Bibli, já jsem silný, já mám Boha. You don't know who is pulling you. Ty nevíš, kdo tě táhne. I remember years ago we had an indoor meeting in Žatec. You know. Pamatuji si, před lety jsme měli takovou evangelizaci v Žatci, vevnitř v sále. And the brethren, we are there singing, worshiping God. Bratři tam uctívali, zpívali. And some brother was
preaching. Jeden bratr kázal. As I walked inside the meat hall. A když jsem vešel do té auly. The glory of God fell into the hall. Sláva Boží se stoupila. And the brother started laying hands and everybody was falling down. Ten bratr začal pokládat ruce na lidi a všichni padali pod Boží mocí. And he thought to himself. On si říkal: "Hele, mese. Jsem skoro tak. Lepší než pastor. Lepší než pastor. Stejné pomazání. Podívej, jaký mám pomazání jako on." And he forgot it was when I walked inside. Ale on zapomněl si všimnout, že se to začalo dít, když jsem vešel do sálu. No, it's not my thing. That's how it is. A není to moje věc, tak to prostě je. I was in Nigeria. Byl jsem v Nigérii. In Abuja. Abuji. It's a huge church. Obrovská církev. It's the largest in the world. Je snad největší teď na světě. 100,000 seater. 100,000 sedadel v té církvi. I was sitting over there. Já jsem seděl kdesi. And the pastor of the church. Na jedné straně a pastor církve. As he walked in. Když vešel. To that hall. Do toho sálu. Small little man. Takový drobný člověk. As he sat over there. A sedl si na druhé straně. I was way far. Já jsem seděl fakt daleko. Ale on jak přišel? I broke in tears. Tak já jsem se rozplakal. The presence of God just struck me like lightning. Boží přítomnost prostě na mě udeřila jak blesk. He didn't say a word. A to neřekl ani slovo. He's not even preaching yet. Nezačal ani kázat. Just walked inside. Jenom vešel do sálu. In fact, if you close your eyes. Kdyby člověk zavřel oči. In that meeting. Na tom shromáždění. You will know when the pastor walked in. Tak by poznal, kdy ten pastor vešel dovnitř. You will know that something has changed. Poznal by si, že se tam něco změnilo. Yes, sir, tady je. Že se tam něco stalo. A to je Boží sláva. Upon his servants, na služebnících, na jeho pomazaných. You know, everything was normal. Všechno bylo normální. In those temple in Jerusalem. Tenkrát v chrámu v Jeruzalémě. When Jesus walked in, dokud tam nevešel Ježíš, demons start screaming, tak začali démoni křičet. It is the presence of God. To je Boží přítomnost. But God's plan is this. Boží plán je, all, abychom všichni, as a body, as jako a church, tělo, jako církev, všichni together. Rostli společně. Somebody say hallelujah. Halleluja. We are all members of the same body. My jsme všichni orgány jednoho těla. The more you separate yourself, ale čím více se budeš odřezávat, the more the devil makes it a culture, oddělovat, tím víc and you get z toho used to ďábel it. Pro tebe udělá tvou kulturu, tvé způsoby, tvůj zvyk. It will pay me to see your ruin. Kdybych tě viděl pak zničeného, it will pain, bolelo by mě to. If you still have ears to hear, kdo má uši ke slyšení, anywhere you are, ať jste kde jste, you better hear. Slyšte. You have every reason. Budete mít veškeré důvody. And you will think you are smart. A opravdu si myslíte, že jste chytří, přesto jste oklamaní a vaše mysl vás oklamává a něco si nalháváte. Somebody stepped on my toe. Somebody said that to me. A oni mě šlápli na kuří oko a on mě urazil. A ta ta ta. Ask all backsliders. Zeptejte se všech, kteří odpadli do jednoho. Všech, kteří jsou dneska zkažení. The same way. Je to stejné. The same thing. Úplně stejný scénář. The devil knows the power. Ďábel zná sílu of separation. Oddělení. When all the woods are put together. Když dáš polena na jedno místo, vytvoříš hranici a je velký oheň. And you can stop the fire. A ten oheň můžeš uhasit. Not by pouring water on it. Aniž by si na něj lil vodu. Just remove the sticks. Stačí oddělit jednotlivá polena. When you remove them like that, a když je takhle rozpojíš, oni chvilku hořet budou. Chvilku. Is that right? Je to tak. After a little while, you know. A po chvíli tin. Tongue, no. Budeš se snažit rozfoukávat. Už je to pryč. So when you are removed out of there. Takže když tě vysunou z toho. You don't stop burning immediately. Z té hranice, tak nepřestaneš hořet hned. I see people even leave this church, you know. Já viděl lidi, kteří odešli z téhle církve. And for one month or some few months, they say, oh, it's burning there, it's alive. A měsíc, dva, tři, i díl. Říkali všichni, jak on hoří, don't jak ona it? Hoří, jak mu jak prosperuje, protože to vidíš. Chudáci. Pár měsíc. Dejte tomu pár měsíců. Disappears. Pak zmizí. Now it is not easy. Není to snadné. To keep attending meetings. Chodit na shromáždění furt dál a dál. No flesh wants it. Tohle se nelíbí žádnému tělu. Not even your soul. Ani duši. Many of us have to fight it. Mnohokrát mnozí z nás musíme se s tím poprat. Just,
you have to fight. Prostě poprat. To make yourself. Prostě se donutíš. Make yourself. Donutíš se přijít. And much more this seduction of watch online. Hlavně když máme to svůdné dívání se online. Very few watch online faithfully. Jen velmi málo lidí se skutečně online dívá věrně vždycky. Number one, devil can watch online, just go stay home and watch. Ďábel ti nejprve řekne, podívej, teď nemusíš jít fyzicky, doma je to online, budeš se koukat. Yeah, you watch it, yeah. Koukat, super. Finally you got you online. Dostane tě online. And then from online, some phone ring. A z toho online ti zvoní telefon, tady něco se stane, pak musíš uvařit večeři. From online at home. Z online doma. Then to online in the car. Jsi pak ještě online v autě. Posloucháš online. Stupid. Je to stupidní. Nonsense. Je to nesmysl. You think you are smart. Myslíš, že jsi chytrý? Devil deceive your stupid head. Ďábel podvede tvou stupidní hlavu. Anybody can fall away. Kdokoli může odpadnout. And anybody can be deceived. A kdokoli může být oklamán. So with fear and trembling. S bázní a třesením. You better. Are you understanding? Rozumíš mi? No, if you like it, don't. Kdo nechce, ať nerozumí. If you like, understand. No. Kdo chce rozumět, ať rozumí. Then, understand that. Ale rozuměj, to bude lepší. Any person. Kdokoli. That thinks that he standeth. Si myslí, že stojí, říká Bible. Take heed. Ať si dává pozor. Lest he fall. Aby nepadl. Hallelujah. And look at chapter 9 of 1 Corinthians. I mean chapter 10, please. 1. Korinským 10. Hallelujah. Read the Bible. Čtěte Bibli. Follow the Bible way. A řiďte se biblickými principy. The believers came together. Věřící se scházeli. They prayed together. Modlili spolu. They studied together. Studovali spolu. Everything was together. Všechno together, dělali spolu, together, spolu, spolu, together. Spolu. Somebody say hallelujah. There's power. V tom je moc. When we come together, když se scházíme in prayer. V modlitbě. Wonderful. To together. Je obrovská moc. And so it says in verse 9, it says, let us tempt Christ, as some of them also tempted, and we are destroyed of serpents. Ani nepokoušejme Krista, jako někteří z nich pokoušeli a hynuli od hadího uštknutí. This is the New Testament. Nová smlouva. What is the temptation there? Co je to pokoušení tady? What is the way of tempting Christ? Co to je pokoušet Krista? Stop attending the meetings. Přestaňte chodit na shromáždění. And believe you can do it. A věřte, že to dokážete a zvládnete. Is tempting Christ. To je pokoušení Krista. It's like the devil telling the Lord Jesus Christ. Úplně stejně jako když ďábel řekl pánu Ježíši, když ho vzal na vrchol chrámu a řekl, jsi Boží syn? Skip, skoč. Skoč dolů. Do some stupid thing. Udělej nějakou blbost. And God will catch you. Teď Bůh tě chytne. You don't have to go to meeting, you don't have to go to church. Nemusíš chodit do církve, nemusíš se modlit, nemusíš chodit na shromáždění. Teď Bůh tě rozumí, Bůh tě chytne. God will keep you. Bůh tě udrží. It doesn't matter. To je jedno. Dangerous. Velmi nebezpečné. And step by step. A krok za krokem. The fire goes off. Oheň uhasíná. That's all. A to je vše. And you become cold. Ty schladneš. And it may take you years, maybe not even again forever. A může ti to trvat roky a možná se to vůbec nestane. To get to where you need to be in the spirit. Aby se zvrátil zpátky tam, kde by si v duchu měl být. And then verse 10 says, "Not as murmured, yes, some of them also murmured, and we are destroyed of the destroyer." Ani nereptejte, jako někteří z nich reptali a byli zahubeni s houbcem. Now all these things happened unto them for examples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Tyto všechny věci se jim staly jako příklady pro nás, a bylo to zapsáno k napomenutí nám, které dostihlo dokonání věku. So these things are written for us. Tyhle věci jsou pro nás zapsané. They are examples to us. Jako příklad pro nás. They are warning to us. Je to varování pro nás. That if you go the same way they went. Že když půjdeš stejnou cestou jako oni. The same thing will happen to you. Dopadneš jako oni. And you can without knowing open door to demon spirits. Může se vám stát, že si to neuvědomíte a otevřete dveře démonickým duchům. And it's whispering to your mind. Který budou našeptávat do vaší mysli. To není demon. A ty budeš říkat, to není to demon. To je moje myšlenky. To si já myslím, pastor to je můj názor. Scare me with demons. Pastor mě tady straší démonama. You are a demon yourself already. Pak jsi už dávno démon sám. Jsem Satan. Myslíš, že ďábel za tebou přijde a řekne ti, bu, jsem Satan? Ne. To bude jen taková ta myšlenka, hele, kdybych dneska zůstal doma. Dneska.
co nechce. It's not, doesn't mean devil gonna say, oh, yeah, yeah, no, no, no. To neznamená, že ďábel řekne, a teď já somehow ti... you are inclined to. Tak nějak jakoby máš ten sklon nejít. One time, two jednou, time, dvakrát, three, four, třikrát, five, čtyři, six. Pět, šest, sedm. It's a habit. A je to zvyk. And it becomes hard. A pak je to jo, těžký. To break it. To porušit. And you are watching yourself go down. A budeš na vlastní oči sledovat, jak padáš. You may even not know you are going down. A nemusíš si to ani uvědomit. You may even not know. You just... Možná si to ani neuvědomíš. You don't even know. Vůbec nevíš. I think. And where is it? Where is the grace? Kde je milost? Where is anointing? Kde je pomazání? Where is the power of God? Kde je Boží moc? And before you know it, it's you're far away. Když se ti rozsvítí, budeš daleko. Years ago, we were there in Zdar. Před lety jsme byli ve Zdaru. And I, the Lord showed me a sister, a lady in the spirit. Pán mi ukázal jednu ženu v duchu. How she was opening her mind to some thoughts. Jak začala otvírat svou mysl jistým myšlenkám. And I saw her come short. Viděl jsem najednou, jak se smrskla. And then pushed into a corner. A pak ji zatlačili do kouta. And I knew there's nothing I can do about it. A věděl jsem, že já už s tím nic neudělám. After a little while, po nějaké chvíli zmizela. Blame pastor if you can. Klidně žaluj na pastora. Yeah, some reason for that. Svaluj vinu na něj, najdi si důvod. You better learn to deal with your own soul. Říkám ti, uč se řešit vlastní duši. And with your own flesh. Jednej s vlastním tělem. I fear for my own self. Já se bojím sám o sebe každý den. I carry my soul in my hand. Nesu duši ve vlastní ruce takhle. And trust God. Důvěřuji Bohu v modlitbě. Každý krok. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Be stupid, be naive. Radši buď stupidní a naivní. Let them call you stupid. Ať ti říkají, že jsi blázen. But keep moving on. Ale ty jdi dál. God's reward for you and I. Boží odměna pro tebe a pro mě. Is the anointing. Je pomazání. Is the presence of je přítomnost Boží. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Is God's presence. Boží přítomnost. Jeho pomazání. You can remain fresh and strong. A zůstaneš čerstvý, silnej, v radosti, in the spirit, v duchu. They can be there in the corner. Oni mohou být v koutě, full of reason, plný svých full of důvodů, knowledge, plný svýho poznání a pochopení, full of ideas, plný názorů, myšlenek, but they have no life. Ale nemají život. They can quote the scriptures and tell you. Mohou citovat verše a říct ti, co říká Bible, ale nebude v tom život. Somebody say hallelujah. Hallelujah. There's no life. Nebude v tom život. And here he says, verse 12. Wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. A tak kdo si myslí, že stojí, ať hledí, aby nepadl. That spoke to me many, many years ago. To ke mně promluvilo před mnoha lety. If you think you're standing. Pokud si myslíš, že ty stojíš. Jsem Boží dítě, jsem Boží dítě, jsem nově zrozený. And you just let go your God. A jen složíš zbraně ve smyslu přestaneš se hlídat. And you, a myslíš si, že you know, if there are some young people, I'm saved, I'm born again, you know. I mladí lidi, kteří si myslí, že jsou znovu zrození, spasení. I can watch that. Já se můžu na to dívat. I can go there. Já tam můžu chodit. Nothing will happen. Mně se nic nestane. I will go to church on Sunday. I will pray. V neděli pak půjdu do církve, budu číst Bibli, budu se modlit. I can do that. Já si to můžu dovolit, já to můžu udělat, to nevadí. I will still, you know, I'm saved, I'm born again. Jsem přece znovu zrozený, jsem spasený. And the devil, you know, you keep doing that. You know? A ďábel ti to dovolí, on tě nechá. Dělej to jednou, dvakrát. Slowly. A pomalu. Your heart is deceived. Se tvé srdce nechá oklamat. Deceived. Oklamat. And going to church become like climbing a Kilimanjaro. A pak pro tebe bude cesta do církve jak výstup na Kilimanjaro. And hearing preaching and singing. A nějaký to kázání a furt to zpívání. The appetite is gone. Chuť na to zmizí. The Bible says, Bible říká, we should keep fresh and strong. Že bychom měli být stále čerství a that silní, excitement, nadšení, that rejoicing, měli bychom se radovat unto the end. Až do konce. Pray with me tonight, modli se se mnou a řekni, Otče, always give me that heart, dávej mi stále to to srdce, come together with my brethren, scházet se s bratřími, to come together to your heart, scházet se ve tvém domě, takové srdce, hlad, such a desire, touhu, such a passion, vášeň, to come together in prayer, scházet se s bratry v modlitbách, ve chvalách a v uctívání. Give me that kind of heart. Dej mi takový srdce a mysl, milovat, slyšet tvoje slovo, zpívat, modlit se a scházet se s bratry a sestrami a uctívat tě.
In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše Krista. Aleluja. And so he said, take heed. On říká, dávejte si pozor. I learned that long time ago. To jsem se naučil před mnoha a mnoha lety. And the Lord let me know. Pán mě to jasně ukázal. You can fall. Odpadnout můžeš i ty. If you let go of yourself. Pokud se přestaneš hlídat. You can. Můžeš. It's not my will, it's not my plan. Není to má vůle, není to můj plán. If you think you've arrived. Pokud si myslíš, že už jsi v cíli. If you think you know so much. Pokud si myslíš, že už toho hodně znáš, že už si toho hodně se naučil. And it becomes a boring routine. A už tě to chození do církve, scházení se s bratry nebaví, je to nudná rutina. A tam nic není. Tam se nic neděje. You are stupid. Ty jsi stupidní. Why don't you bring something? Tak proč něco nepřineseš, když tam nic nemají? Yes, of course. Jasně. Bring something. Tak něco přines. Open your mouth here and pray. Otevři tu pusu tady a modli se. Everybody will say, wow. Nakolik pak všichni řeknou, teda. Open your mouth and worship. Otevři pusu a uspívej. Otevři pusu a zpívej. Open your mouth and rejoice. Otevři pusu a raduj se. Till everybody's on fire. Ať se všichni rozhoří. Of course. Jasně. Bring the fire. Ten oheň přines. Bring the glory. Přines tu slávu. Let your presence bring us glory. Ať je to tvá přítomnost, která přinese slávu Boží. Somebody say hallelujah. In fact, the Bible said, Paul writes to Timothy. Pavel píše Timoteovi. He said, give yourself to the things of God. Vydej se Božím věcem. That your profit, the benefits you've received. Aby bylo vidět, jaký jsi přijal z toho prospěch, jaký z toho máš benefit. People look at you and they know. Ať to všichni lidi vidí, když se na tebe podívají. Oh, brother. Ať řeknou, tyjo, bratře, tyjo, sestro, I see God's glory. Vidím v tobě Boží slávu. Nobody loves me there. Nikdo mě tam nemá rád. Why don't you love everybody there? Why don't you love everybody? A proč ty nemiluješ všechny? Don't be a fool. Don't be an idiot. Nebuď blázen. Nebuď idiot. Why don't you love everybody? Proč teda ty nemiluješ všechny? Then the love begin with you. Ať ta láska začne u tebe. Why not? Proč ne? You are looking for reason to sin. Ty jen hledáš důvod, proč hřešit. To justify the desires of your flesh. Proč ospravedlnit tužby svého těla. That's why people don't like me. Proto mě lidi nemají rádi. And I'm happy they don't. A já jsem rád, že nemají. I'm not a populist preacher. Já nejsem kazatel populista. I don't serve you. Já vám sloužit I nebudu. Sloužím Kristu. At my age. V mém věku. If I still live to please people. Kdybych stále žil proto, abych se líbil lidem. Then I'm to be pitied. Tak by mě měli hromadně litovat. What do you think I'm looking for? Co si myslíš, o co jde? At my age? V mém věku? For you to clap for me? Abyste mi zatleskali? Oh, Lord have mercy. I didn't do that many years ago. To jsem nedělal před 30 lety, nebudu to dělat ani teď. It is too late. Je pozdě. There's no love there. Nemají tam lásku. Bring the love. Tak tu lásku přines. Bring it. Přinesí ty. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. Bring it. Přinesí ty. Oh, there's no power there. Není tam moc. Bring the power. Tak ji přines. Oni tam nemá radost. Bring the radost. Tak ji přines, tu radost. Bring it. Přines we jí. Want it. My chcem. Tell somebody we want řekni it. Sousedovi, chcem jí. Hallelujah. My chcem. Radost. Bring ale. It. Přines. Oh, don't deceive your own soul. Nepodvádějí vlastní duši. You are carnal. Jsi tělesný. And sensual. Vedený smysly. Devilishness. Ďábelskými věcmi plný. And you separate yourself sensual. A odděluješ se od bratří kvůli svým smyslům, touhám, choutkám. Každý může být oklamán. We have no reason to justify. Nemáme důvod ospravedlňovat takový nesmysl. When you ought to be encouraging the brethren. Ty už máš povzbuzovat bratry. I must go. Musím tam jít. Because my presence may bless somebody. Protože moje přítomnost tam může někomu požehnat. It's a matter of selfishness. Není to přece o tvém sobectví. Lord, use me today. Pane, použij mě dneska. To bless somebody. Abych někomu požehnal, abych někoho mohl nést. Povzbudit. Paul said, I'm sending to you Epaphras, you know. Pavel říká, píše, posílám vám Epafra. That when you see him. Protože až ho uvidíte, you'll be encouraged. Tak vás to povzbudí. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You have to ask yourself. Musíš si položit otázku. Will my absence hurt anybody? Když tam nebudu, moje nepřítomnost, ublíží to někomu? If it is me,
I would have left all of you a long time. Kdyby bylo na mě, nechal bych vás tu na pospas už dávno. I'm here because of you. Já jsem tu kvůli vám. Paul said. Pavel řekl. I would prefer to go to heaven and be with Christ. Já bych radši šel do nebe a byl s Kristem. That's better for me. To je pro mě mnohem lepší. But to be down here on earth. Být tady na zemi is more better je, for you. Ale prospěšnější pro vás. So I will stay longer. A tak zůstanu díl. So that by my presence. Proto, aby moje přítomnost. You can be blessed. Požehnala vám. Ask yourself. Takže si polož otázku. Will my absence, když tam nebudu, give a wrong sign to somebody else? Bude má nepřítomnost špatným znamením pro někoho, signálem pro někoho. Proto nechci, aby lidé, kteří tady mají stát a něco dělat, unless for any good reason, pokud nemají seriózní důvod, not to be coming to the meeting. Nechodili na shromáždění. I will cut you off. Já vás odřízím. And you can say whatever you want to say. A můžete si říkat, co because chcete. Because you are discouraging the brethren. Protože působíte malomyslnost bratrů. Vy je odrazujete. Your absence. Vaše nepřítomnost. Is discouraging the brethren. Působí, že bratři jsou malomyslní. Prostě je to odrazuje. Dáváte jim špatný signál. You may be wanting to get a husband. Možná chceš manžela. And you've not gotten one. Ještě ho nemáš. And the devil says, get out of here, get out of here. A ďábel ti říká, jdi odsaď, prostě opust tuhle. Ask yourself the question. Tak se zeptej sám sebe. Will my absence discourage somebody? Když tu nebudu, odradí moje nepřítomnost někoho od víry? Ublíží někomu? Když zle mluvíš o církvi. And of the pastor. O pastorovi. Your sons are hearing that. Slyší to vaši your synové. Your wife is hearing that. Slyší to manželka. Your mom is hearing slyší that. To máma. People around you are hearing that. Lidé kolem tebe to slyší. You know what you are doing? Víš, co děláš? You are preparing them for hell. Připravuješ je na peklo. And they will go to hell for you. A oni půjdou do pekla kvůli tobě. You are telling them stop going there. Říkáš jim de facto vůbec tam nechodí. No, I didn't say that anybody. Didn't say that no, anybody. Ne, to není pravda, to já but jsem nikomu neříkal. Your ano, ale tvoje činy mluví hlasitěji než tvá slova. You don't have to say it. Nemusíš to vyslovit. You can do it. Ale svými činy to říkáš. You think you're hurting church or pastor? Myslíš, že ubližuješ církvi nebo pastorovi? You are telling your children, you are telling your daughter also. Jenom tím říkáte svému synovi, své dceři. Don't worry about that. Hele, takový to chození do církve, to vůbec neřeš. No, you don't have to. To neřeš, to nemusíš. To je prostě v pohodě, to je. And they will meet you in hell. Potkáte se v pekle. Well, they get backslidden in this. Když všichni odpadnou a budou všichni skleslí. Podívej se na lidi, kteří to myslí s pánem vážně a jsou aktivní. Every day in church. Jsou v církvi každý den. It's not easy with them and their children. Stejně to nemají s dětma lehký. How much more you? Teď si představ, jestli to u vás. There are things you do not because of for yourself. Jsou věci, které budeš dělat vůbec ne kvůli sobě, it's for your children. Ale kvůli svým dětem. If I stop going, když já přestanu chodit, they will stop going. Přestanu chodit i oni. If I start behaving like this, když já se začnu chovat takhle, zle mluvit a pomlouvat, tak je to ovlivní. I don't want to do that. A to já nechci. And Jesus said, Ježíš řekl, for their sake, kvůli nim I sanctify myself, se posvěcuji, that they also might be sanctified. Aby i oni byli posvěceni. For their sake, kvůli nim I give myself to God, se vydávám Bohu, that they also might give themselves to God. Aby se i oni mohli vydat Bohu. We are here today, dneska jsme tady proto, že Pán Ježíš Kristus gave himself to God, se zcela vydal Bohu. And obeyed God. Poslechl Boha. Did the will of God. Vykonal Boží vůli. It is him we are following. Jeho následujeme. In obeying God. V poslušnosti Boha. Ve službě Pánu Ježíši Kristu. Be very, very careful. Dávejte si velký pozor, aby vaše činy, vaše chování does not discourage neodradili people behind. Lidi, kteří jdou za vámi. Where is your son? Kde máš where syna? Is your daughter? Kde máš dceru? Is that your behavior made them fall away? Není to tvé chování, které způsobilo, že odpadli? Oh, it's just their own thing. Nebo je to jejich vlastní problém. And God knows. Bůh to ví. It was never because of your behavior. Bůh ví, že odpadli a nebylo to tvoje chování, tvoje činy. Chapter 4 of Ephesians. Efeským. If you have time. 4. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Glory to the Lord. Sláva Pánu. And you be very careful with people like us because I have a broad ministry. Dávejte si velký pozor, buďte opatrný na lidi, jako jsme my, protože já mám službu, která je rozsáhla. Já jsem potvrdil svou službu plně. Globálně. Nejsem svázaný ve svěrací kazajce České republiky. By God's grace, z Boží milosti. Na tom jsem hodně pracoval. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. A tudíž můžu stát kdekoliv ve světě,
před jakýmkoliv davem lidí z Boží milosti. A můžu předložit Boží službu v Kristu. I'm not your class. Nejsem ve vaší vrstvě. And that's not arrogant. That's a není to arogance, říkám vám pravdu. If it is, if the, there's a church is growing in this country. Kdyby církve v téhle zemi rostly. Let's say like in Africa, whatever. Jako třeba v Africe. I will not be your pastor. Tak bych já vaším pastorem už dávno nebyl. Možná byste mě viděli jednou za půl roku. Of course. Samozřejmě. If there's 100,000 people around. Pokud by si měl 100,000 lidí, 200,000 lidí. I'm not going to be talking to you on Friday and Tuesday. Tak myslíš, že bych sem chodil každý úterý a pátek? No. I wouldn't be with you. Nebyl bych s vámi stále. Yeah. You just have your local pastor there. Měli byste místního pastora. And walk with him. A pracovali s ním. That's how it's supposed to be. Tak by to i mělo být. But it's humbling. Je to pokořující. But I thank God for everything. Ale já Bohu děkuju za každou špetku milosti. Haleluja. No matter what you are going through. Takže, ať procházíš čímkoliv, pressure, ať máš jakýkoliv tlak v rodině, finanční, please! Prosím tě. Don't succumb to that terrible thing. Nepoddávej se té hrozný věci. Attend to the house of God. Choď do Božího domu. Attend to God. Choď do Boží přítomnosti. Be a blessing. Buď požehnání to the brethren. Pro své bratry. My brethren are there. Bratři tam budou. I want to go there. Půjdu i já. My presence. Moje přítomnost will encourage je povzbudí. Somebody say hallelujah. I feel like staying home. Já bych se chtěl zůstat doma. I want to go. Ale půjdu. My presence, just my presence there. Jenom že tam budu. Will encourage someone. Moje přítomnost někoho povzbudí. That's love. A to je láska. That's sacrifice. To je oběť. Can somebody say hallelujah? Můžeš říct hallelujah? Like Marek, no? Jako přišel Marek sometimes, právě teď. He can have all night. Když máš noční, veď. And you can, oh, stay home. Mu věšíš v obrazy. Your stay home. Jo, to tvoje tělo říká, zůstaň doma, zůstaň doma. Sometimes after the meeting on Sunday here, you know. Někdy v neděli, po shromáždění, když jedu do Teplic. The lonely. No alone. Yeah, my flesh says sleep. Moje tělo říká, spí. Nikam nejsi. Spí, nejsi žádný teenager. Just rest, rest. Odpočívej. No. Ne. My presence there. Moje přítomnost tam. God may use it. Může Bůh použít, aby povzbudil někoho. And in the day when Christ comes. Až přijde Kristus. He will give me a gift. On mi dá dar. Just for being there. Jen za to, že jsem tam byl. People look around. Když se lidi budou rozlížet. They see you. Vidí tě. They encourage. A povzbudí je to. They see you praying. Když tě vidí modlit se, vidí, že zvedáš ruce, tak je to povzbudí. They can say, a řeknou, I am not in this thing alone. Nejsem v tom sám. Somebody say hallelujah. I think we better continue on Sunday. Pokračovat budeme v neděli. I therefore the presence of the Lord beseech you that you walk worthy of the spirit where you are called. That's it. Efeským 4:1. Prosím vás tedy já, vězeň v Pánu, abyste vedli život hodný toho povolání, které jste obdrželi. That you live a life. Abyste žili takový život. That you conduct yourself. Abyste se chovali. In such a way. Tak. That your lifestyle. Že váš životní styl. Will not be a disgrace. Nebude zneuctěním. Will not bring shame. Nepřinese, neudělá ostudu. To God's calling your life. Božímu povolání na vašem životě. We're in a world today. Dneska jsme ve světě. It doesn't matter what you do. Lidi říkají, že je jedno, jak se chováš. You can be in any position, in any place. Můžeš být na pozici vysoký, nízký. You can do anything. A můžeš si dělat, co chceš. And people have no more shame. You know, lidi se přestali stydět. But Paul is writing here. Ale Pavel říká. Hey, listen. Dobře poslouchej. God have called you. Bůh tě povolal. God have chosen you. Bůh tě vyvolil. You have the name of Jesus. Neseš jméno Ježíš. You have the name of God. Neseš Boží jméno. You are now a child of God. Jsi Boží dítě. This is your family name. Tohle je teď tvé rodinné jméno. Don't bring shame to your family name. Tak neudělej ostudu svému jménu rodiny. In some nations like this. Některých národech. Muslim world or whatever. Ve světě. They have what is called honor killings. V muslimském světě třeba mají takzvané vraždy ze cti. A woman does some stupid thing. Když udělá žena nějakou hloupost. Your brother will kill you. Zabije jí vlastní bratr. They say you bring a disgrace. Protože zostudila. To the family name. Jméno rodiny. They'll kill you. Zabijou tě.
And the law do nothing about it. A zákon vůbec nic nedělá. You went to them, had sex with a man. Když se vyspíš s nějakým chlapem mimo manželství, they just kill you. Tak tě zabijou. And your own brother. Vlastní bratři. Your own very father. Táta. They will kill you by themselves. Zabijou tě sami. Because they say you bring a protože disgrace řeknou, and shame že jsi přinesl hanbu a ostudu. To your family name. Jménu rodiny. Or they caught you as a thief or as a criminal. Tě chytnou jako kriminálníka, zloděje. In some families, you know, rodinách, that you are a lesbian, když jsi třeba lesba, nebo homosexuál. They will stone you, they kill you. Tak tě ukamenujou, zabijou bezcitně, bez slitování, protože zneuctíš jméno rodiny. Imagine if you're the prince or whatever in any family. Představ si, kdyby jsi byl prostě hlavou nějaké rodiny, třeba princ. Oh, a family with a very good family name. A nebo by si se narodil do rodiny, která je dobře známá, má dobré jméno. And they caught you on drugs. A chytnou tě na drogách. Or do some criminal thing. Nebo že děláš nějaký zločin. In some areas. V některých oblastech. They'll kill you. Tě vyříděj. Not the law, not the government. A ne zákon, ne policie. Your very family. Ale tvoje rodina. Your very father. Táta. Will pour fire on you and burn you. Tě upálí. You are a disgrace. Protože jsi ostudou. To my name. Mého jména. And people say the most in the Western world, you know. A lidi v západním světě. Nobody cares. Těm je všechno jedno. It's my life. Je to můj život. I will do what I do. I will já si budu dělat, like. Co chci a I jak can chci. Marry a cow. Já I se can mohu oženit s krávou. Můžu se vdát za kozla. Švába, jo. No, švába. Yeah. Mr. Mrs. Švábka. To je to mě švábka. And they don't care. A je jim to jedno. Přitom nevědí, že poskvrňují. In the family tree. Rodinný rodokmen. And now the Bible says, Bible nám říká, we are bearing the name of Christ. Že neseme jméno Kristovo. Now we should never bring a shame. A nemáme mu dělat hanbu. To the sacred name. Tomu posvátnému jménu Ježíš Kristus. Nechceme zostudit, zneuctít jméno toho, který nás miluje a kterého my milujeme. Máme žít pro jeho slávu. Bible říká, že když lidé odpadnou, zraňují Krista po druhé. Zostuzují jeho jméno. Here you are preaching to somebody. Ty někomu kážeš. To a man. Muži. The next day you're sleeping with him. A druhý den se s ním vyspíš. You what kind of Christian is that? Co seš to za křesťanku? And people blaspheme the name of Jesus. Lidé se rouhají Ježíšovu jménu. We wound Christ. My zraňujeme Krista. And you and I must daily pray. Ty a já se musíme modlit každý den. Lord help me. Pane, pomož mi. Not to bring a shame. Abych nezpůsobil hanbu. To your name. Tvému jménu. There Joseph was there in the home of Potiphar. Jako Josef v domě Putifara. Doing everything well, doing everything right. Dělal co měl, všechno správně. I believe once in a while he would go to a corner. Věřím, že jednou za čas vždycky si se zalezl do koutu a modlil se k Bohu Abrahama, Izáka a Jákoba. He didn't worship the idols of Egypt. Neuctíval egyptské modly. He kept his little faith. Zachovával svou malou víru. Little faith. Tu malou víru. Because he knows he's circumcised. Protože věděl, že je obřezaný. Abrahamic covenant. Do abrahamské smlouvy. Nejedl stejné nečisté věci jako v Egyptě. A Putifarova žena chtěla vyzkoušet tu víru. A ten kluk plakal. Jak bych mohl způsobit takovou hanbu jménu mého Boha? Nemohu! Nemůžu. I can't bring such a shame. Takovou ostudu udělat nemůžu. Jménu mého Boha. Sometimes children seem to you have to be parents to you know tell you this don't do that don't do this don't do that. Někdy to je pořád tak, že rodiče musí ty děti furt koučovat, furt jim říkat tohle nedělej, to nesmíš, tohle nedělej, tohle don't nesmíš. Wear, don't wear, don't wear, don't wear. Tohle nemá, nenos tohle to, neber si to na sebe. Do you know who you represent? Víš, koho reprezentuješ? You represent Christ. Reprezentuješ Krista.
It's not just what the world people say. Nejde o to, co o tobě řeknou lidi. It's what Satan say. Jde o to, co řekne Satan. What demons are saying. Co říkají démoni. In the spirit. V duchovním the světě. The devil is the accuser of the brethren. Ďábel je žalobce bratří. He will look at you and say, Jesus. On se na tebe podívá a řekne, hele, Ježíši. Haleluja. Haleluja, veď. Mhm. Víš, kde žijeme? Lidem to může být úplně jedno. Ty vůbec pro ně to in the spirit, bude normální, ale v duchovním světě. The devil accused God, accused Christ. Ďábel obviní Boha, obviní Krista. Pray for yourself. Modli se za sebe. He don't bring shame, aby si neudělal ostudu. Disgrace. Nepřinesl hanbu. For your family name. Tvému rodinnému jménu, jménu rodiny, jménu otce. That's what the Bible say. To je to, co říká Bible. Your father, cti svého otce and your mother. A matku. That means, to znamená, don't bring shame to them. Nedělej jim ostudu. Ctít otce a matku neznamená, že jim koupíš auto jednou za život, nebo jim dáš dárek, way, ale že budeš žít takovým způsobem. When you say, I am, kdy řekneš, jmenuji se Pokuta, jmenuji se Nsoha, jmenuji se. Wow. Tak lidi řeknou, no jo, no. Someone will say, někdo řekne, when I see, hear your daughter sing, když slyším zpívat tvoji dceru, you are really blessed. Jsi fakt požehnaná. The way those children are behaving. Jak se chovají vaše děti? Oh, no to je paráda. Really to ukazuje, jaký opravdu jste. Like you know, Timothy. Jako Timoteus. Paul said to him, Pavel říká, the faith in you, víra, kterou máš, it was in your která byla grandma, ve tvé babičce, and it was in your mom. I ve tvé matce. Oh. So his life become, jeho život become a credit, byl pak dobrozdáním to his parents, pro jeho rodiče. Honor your father and your mother. Otce a matku. With the kind of life you lead. Tím životem, který žiješ. Oh, your daughter is well behaved. Tvoje dcera se dobře chová. Oh, your son. Tvůj syn is well behaved. Se dobře chová. That's all parents want from children. To je to jediné, co rodiče od dětí chtějí. Not money, not property, ne peníze, ne majetek, o to jim nejde. Oh, your daughter did not defile herself. Tvoje dcera se neposkvrnila. She waited. Počkala si. Till she's married. Dokud se nevdá. She didn't play like any other girls play. Nehrála si jako ostatní holky. Wow. Mm-hmm. Your son. Tvůj syn. Such a wonderful child. Takový skvělý dítě. Even when he's playing with other children. I když si hraje s jinýma dětma. He said, no, I must go home now. Říká, ne, já už musím domů. Mom said, I must come home by 4. Máma říkala, že mám být doma ve 4. I'm gone. Goodbye. Čau, ahoj. A druhý děti řeknou, ne, to je mi jedno, co říkal táta, je mi to jedno, co říkala máma. We are living in a crazy world. Žijeme v bláznivém světě. But if it's when there was a little normal world. Ale kdyby to bylo ještě v dobách, kdy svět byl trochu normální. People would know. Lidé poznají. You are sick. Že jsi nemocný. You are diseased. Chorej. Pray for yourself today. Modlete se za sebe. You don't become ashamed. Abyste nepřinesli hanbu. To the womb. Lůnu. That got birth to you. Které vás porodilo. The mom. Mámě. That's carried for 9 months. Která vás 9 měsíců nosila v břiše. Táta, krátovi, který vás živí, protože dřeb. And invested. Který investoval. In your life. Do vašeho života. That they don't see you or hear about you. Aby nemuseli o vás slyšet nebo and, vás vidět. And their heart is broken. A neměli z toho zlomený srdce. Jesus said, Ježíš řekl. Look at my hand. Podívejte na mé ruce, look at my side. Na můj bok. This is the price I paid for you. Tohle je cena, kterou jsem za vás platil. Let my joy remain in you. Ať má radost zůstává ve vás. That your joy, aby vaše radost byla úplná. When we live for his glory, když budeme žít pro jeho slávu, he keeps us from falling. On nás zachová před pádem. Somebody say hallelujah. Hallelujah. He keeps us from zachová před pádem. He will let you fall into shame. Nenechá tě padnout because do té ostudy, protože žiješ pro jeho slávu. Protože nechceš udělat ostudu. Protože chceš žít pro jeho slávu. He will let you fall into shame. Tak tě nenechá padnout do ostudy. Pomůže ti. Bude u toho. When you cry, he will come. Když zavoláš, přijde. He will heal. Uzdraví. He will save. Zachrání. He will provide. Poskytne. He will let you fall into shame. Nenechá tě zostudit. Somebody say hallelujah. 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 Thank you, Lord. Děkuji ti, pane Ježíši.
That's how the Lord Jesus has kept me. Takhle mě udržel Pán Ježíš. Because he knows my heart. Protože zná moje srdce. That is my desire. On ví, že toužím. Is not to put him to shame. Ho nezostudit. That I tremble and I fear. Že se třesu a chvěju strachy. Not to put the name of my God. Abych neudělal ostudu jménu mého Boha. That's what the devil wants. O to ďáblu jde. Non-stop, je to jeho práce. Stále tě zkouší, pokouší, tlačí. From every angle. Ze všech stran. Just to mock your faith. Aby se pak vysmál tvé víře. And to mock your God. A vysmál tvému Bohu. To despise your faith. Aby pohrdnul tvou vírou. But our God, ale náš and the Bible said, Bůh, Bible říká, he is able je schopen to keep you zachovat vás před pádem. My God, můj Bůh is able je schopen zachovat mě, so you don't put his name to shame. Abyste nezostudili jeho jméno. Young people, you have to learn to cry. Mládeži, musíte se naučit. Lord, save me. Bože, Lord, zachraň mě. Bože, změň Lord, mě. Keep me. Bože, zachovej I mě. Don't put your name já to shame. Tě nechci udělat ostudu. Pomož mi, Lord, Pane Ježíši. Make me be willing. Pane, pomož mi být ochotný to do your will. Konat tvou vůli. Because your greatest grief protože největší zármutek is when you know je, když víš, you put the name of Jesus Christ. Že si Ježíšovu jménu udělal ostudu. Today you are a Christian. Ty jsi dneska křesťan. Tomorrow you are drunk. A zítra se opiješ. Today you preach Christ. Dneska kážeš Krista. Tomorrow you drink among the drunkards. A zítra piješ s opilci. Mm-hmm. Aha. Ha. Víra. Christian. Křesťan. It's Christian drunkard. To je křesťanský opilec. Christian. Christian thief. Věřící zloděj. No. To ne. Can we stand? Můžeme se postavit, prosím. And say, Lord Jesus. Řekni, Pane Ježíši. You gave your life. Ty jsi vydal svůj život. For my life. Za můj život. Master. Mistře. Master. Mistře. Touch me. Dotkni se mě. Change me. Změň mě. Let not my life. Aby můj život. Bring disgrace to your name. Nepřinesl hanbu tvému jménu. I'm called after your name. Já se jmenuji podle tebe. I belong to you. Patřím ti. You belong to me. Ty patříš mě. Lord Jesus. Pane Ježíši, help me to pomož live. Mi žít. Pro tebe. That no humans or demons. Aby ani člověk, ani ďábel will blaspheme your name. Se nemohl rouhat proti tvému jménu. Kvůli mě. Lord, heal me. Pane, uzdrav Lord, mě. Cleanse me. Očisti mě. Lord, provide my need. Zaopatři mé potřeby. I don't want to steal. Já nechci krást. I don't want to cheat. Nechci podvádět. Lord, bless me with a godly home. Požehnej mi zbožnou domácností. Mým vlastním manželem. Mou vlastní manželkou. Já chci vychovávat zbožnou rodinu. Nechci být blázen. Nechci hřešit. Nechci smilnit. Chci mít vlastní manžela, vlastní manželku domov. Abych dělal to, co dělám. Práci, abych se uživil. Nechci krást. A udělat ostudu tvému jménu. I love you, Lord. Miluji tě, Pane. I don't want to put your name to shame. A nechci ti udělat ostudu. Be glorified. Buď oslaven ve mně. Son of God. Boží synu. Holy one. Svatý Bože. Be glorified in me. Ve mně oslaven. Touch me. Dotkni se mě, změň mě, cleanse me, očisti mě and free my soul. A osvoboď mou duši. Let your glory be seen. Ať je tvá sláva vidět na mě. I don't want to be shamed. Já nechci přinést hanbu tvému jménu. I want to see you, Lord. Chci tě vidět, Pane. Be glorified. Oslaveného in ve mně. Me. So I lay down all my foolishness. A tak odkládám všechnu hloupost. So I lay aside. Odkládám all my sin. Všechny hříchy. I lay aside. Odkládám all my pride. Všechnu píchu. I give you my life. A dávám ti svůj život. Lord Jesus. Pane Ježíši. Be glorified. Buď ve mně oslaven. And my brothers and my sisters. Bratři a sestry. As you daily hunger and thirst. Tak jak každý den hladovíte a žízníte. And live. A žijete for his glory, pro jeho slávu. Not yours. Ne tvou, ne vaší. Chcete ho vidět oslaveného. To serve him. Chcete mu sloužit. So your service and ministry, aby vaše služba
vaše sloužení, přinesli slávu jeho jménu, pak si můžete být jistí, že Pán vás zachová, udrží před pádem. Každý den ráno se probudí, řekneš, Pane, buď oslaven dneska ve mně. Já nechci tvoje jméno zostudit. Ty mi patříš, já patřím tobě. Lidé vědí, že jsem křesťan, že jsem věřící. Chci žít tak, abych ti neudělal ostudu. Neudělal ostudu, nezahambil ten dar, to povolání, které mám. Aby lidé, kteří mě slyší učit a kázat, aby neříkali, cože? Ty říkáš, jsi křesťan, jo, kazatel, jo. A takhle se chováš? Pokud takový opravdu nejsi, tak je to něco úplně jiného. Takže si buď jistý, že když budeš toužit každý den pro jeho slávu žít, Pán tě zachová před pádem. Bůh vám žehnej, řekni sousedovi, Pán je schopen zachovat tě před pádem. Žij pro jeho slávu.